vpravo. A uvidíme, co nám ti to kluci se předvedou. Start se podařil. Košík v kádi. Odběh od základy, taky v pohodě. Parádní čas pro tyto kluky. Vidíme obrovskou radost předu. 17.23 nalevo. Průběžně druhé místo, takže čekal jsem hodně, ale toto ani já ne. Velká gratulace pro družstvo mužů z Černína.